Novotný. A pozor, tady bude Šarvátka. A domluvená, tak to je zpětření pro diváky. Sedlák proti se s 56. Justin Lemke proti Zdeňkovi Sedlákovi. Tak uvidíme, jak tento pěstný souboj skončí z ničeho nic. Tam Sedlák něco s Lemkem vysvětlovali. A teď už do toho čárově rozhodčí vstoupili. Tak to byl krásný souboj. Sedlák Lemke, který podle mě neměl úplně jasného vítěze. Tak jestli tam vidíme, jak to vyřeší hlavní rozhodčí. A myslím, že to byla férová bitka, že to bude po 5 minutách na obou stranách, že není důvod dávat trest do konce utkání. Šarvátka zašla opravdu z ničeho nic, ale mohlo tam být už dříve nějaká výměna názoru nebo nějaká historie mezi těmi hráči. A my vidíme detailní záběry Šarvátky. Ale jasného vítěze tady určit nemůžeme.